Asi všichni znáte ten televizní pořad Válka skladů. No dneska si ho zahrajeme v Robloxu. Každopádně budu rád, když tady ještě plesknete like a odběr. Díky. Tak, my půjdeme tady do aukcí a vybereme si třeba tenhle ten Dahut sklad. No a vlastně teď se to otevře a my vidíme nějaký věci, co tam jsou a bude se to dražit a my se to pokusíme vydražit za tolik, aby jsme ty věci, co tam jsou, mohli prodat za víc. Takže začátečnická cena je 100 dolarů. Já teda přidám, že ano, chci si to koupit za 100 dolarů, tak uvidíme, jestli to někdo koupí za víc. Tak 100 dolarů po druhý, 100 dolarů po třetí a je to prodáno mně za 100 dolarů celý tenhle ten sklad. Ok, teď konce draží druhý sklad. Já už druhý sklad nechci. Já si nechám ten jeden, takže to lívneme. Tady to jsou věci, co, co, v tom skladu teda byly. My jsme zaplatili 100 dolarů a ty věci, co tam byly, mají hodnotu 200 dolarů, takže máme profit. No ale já si ještě vezmu tyhle ty dvě věci domů, ty zbylý prodám. No a ty věci, co jsem si vzal, domů, tak je teď můžu prodat ve svém obchodě a můžu je prodat i za víc. Takže já tady kliknu na sell, střelem sem tohle, střelem sem tohle, no a pak se můžou přijít lidi a koupit si tyhle ty věci, co já tady prodávám, třeba za víc. Jo, hele, už je tady první zákazník, tak schválně, za kolik se to bude chtít koupit. Jej, prohlíží si to. Típek se mě ptá, jestli natáčím, ano, kámo. Hej, kámo, kup si to. On si prohlížel tady tyhle ty knížky, teď si prohlíží ten koš, kup si koš. <laughs> Tam teď si zase prohlíží knížky. To je jedno, hele, zatím se tady nikdo nic nechce koupit z těch mých věcí, takže já bych šel ven, no a půjdeme znova do nějaký aukce. Teďko už ne do Dahoodu, ale do Warehouse, kde by měly být takoby dražší věci. Jo, aha, já tam nemůžu, já potřebuju mít 750 dolarů. Hele, víte co? Existují tady takzvané Robuxy, za který si můžeme koupit různé věci, takže hele, tady za 50 Robuxů si koupíme 200 doláčů. Tak máme to koupený, aby jsme mohli jít rovnou do té lepší aukce, což je tahle. Tak jo, jsme tam. Let's go, už nás tam joinuje. A u, uh, tady máme už mnohem zajímavější věci. OK, když na to kliknu, tak mi to i ukáže, kolik ty věci CCA stojí. Ta vrtačka vypadá draze, hele. Začátek je 250 dolarů. Někdo už dal dokonce 350 dolarů. Dá někdo 400. No, za tenhle sklad 400 dolarů se mi moc dávat nechce, kámo. Takže tenhle ten sklad, hele, nekoupím. Tenhle sklad nekoupím. Jdeme na další. OK, tenhle vypadá už, kámo, trošku líp. Uh, tady jsou docela jako dražší věci, mi přijde. 250 toto to týpek chce dát. Tady tenhle týpek 300. Ale já 350 za to klidně dám. Tak snad nikdo nedá víc než já. 350 dolarů za tenhle sklad dám, kámo. Vypadá to, že tady jsou jako věci, které můžeme prodat za víc. Nice. Je nám to prodaný za 350. Další sklad už jako kupovat asi nechci, protože máme jenom 400 doláčů, takže já to lívnu. A jaký věci tady máme? Kámo, docela solidní profit, 135 dolarů. Já si vezmu tyhle ty dvě věci, tak, protože ty se pokusím prodat za víc, protože jsou to dvě nejdražší věci, co máme z toho skladu. Takže ty beru, ostatní prodám a udělali jsme nějaký profit. Já jdu do mýho obchodu. Tak a máme tady dva kupující, ale tahle borka si to chce koupit za 24, to je profit, tenhle týpek za 23 dolarů, taky profit. Parádička. No a my teď koncem dáme tyhle ty dvě věci. Vrtačku a akvárko, který podle mě prodáme jako za docela rakety. Každopádně už máme 822 dolarů. A do jaký aukce můžeme jít? Kámo, na tuhle aukci potřebuju 1800 dolarů. No, tak to půjdeme znova do týhle, hele. Tak jo, jsme tady. No, uvidím, za kolik to budou chtít prodat. Jo? Jako tady tenhle ten sklad je docela prázdný. Za 75, za 100 týpek Jako za 125 to klidně koupím, kámo. Za 125, OK, to je dobrá cena za tohle. Není to nějak nadupaný sklad, teda. Nice. OK, máme to koupený za 125 doláčů. Jdeme na další. Uh, tady jsou zajímavý věci, kámo. No, jak tak na to klikám. Ale za tenhle bych dal nějakých 250 dám. Je ty pěk 200 za to? Tenhle 250 za to chce dát? Ok, dám 300, kámo. 300 dolarů za to dám. No, tady v tomhle v tom skladu jsou taky docela dobrý věci, kámo. Z tenhle sklad dám klidně, jako ještě 350 za něj dám. Tady týpek 300 dal, tady tenhle 350 dal. A já nemám 400, já nemám už 400, už nemůžu, kámo. Každopádně, já si chci koupit tuhle kalkulečku, ta by nám měla vypočítat, jakou hodnotu mají všechny ty věci ve skladu, ještě předtím, než ho koupíme. Koupíme tady za 50 Robuxů 50 diamantů. Tak, nice, máme to koupený. Tak a teď se nám počítá ten sklad, co jsme koupili a měli bychom tam udělat profit, sice jako. Počkej, cože? aha. Já, já jsem vlastně dva sklady a dohromady jsem za ty sklady zaplatil 425 dolarů a profit je 203 dolarů. Takže bereme to, vezmu si ještě tyhle ty dvě nejdražší věci, aby jsme je mohli prodat za víc. Prodáme zbytek, máme momentálně 900 doláčů. Já se jdu podívat do našeho obchodu, jestli se nám neprodaly ty dvě věci, co jsme tam měli vystavený. A ano, let's go. A s profitem dokonce. Tady Borka to koupí o 30% draž a tady týpek o 36% draž, takže to beru. A máme přes 1000 doláčů, parádička, hele. Tak já tady dám ty věci, co jsme koupili tečkon, takže tyhle rukavice sem střelím a ještě tenhle ten plot, ale ten plot tam dát nemůžu, já potřebuju větší stůl. Či jak ho můžu zvětšit, kámo? Ok, selling space, to stojí 10 diamantů, tak koupíme to. Jo, aha, to se nám zvětšil jenom ten dům, to jsem nechtěl. Ach jo. Inventory space a carry space. Ale kámo, jak tohle zvětším? Čekaj, edit shop. Jo, aha, tečkon, ok, ok. Takže počkej, já tady koupím podium. To nevím, ani co stojí, co jsem za to zaplatil, ale sem můžeme dávat nějaký věci. Dám sem třeba tenhle plot. OK, ten plot tady už prodávat můžem, parádička. A tenhle týpek, co tady běhá, si chce koupit tým rukavice za 75, OK. Já mu je prodám, víš co? Díky, kámo. To je nějaký fanoušek, který má můj merch dokonce. Takže díky za podporu. No a já už nemám žádný věci na prodání, takže jdeme do aukce. Já bych se v tomhle videu chtěl dostat do tohle storu, ale na to potřebujeme 1800 doláčů, takže jdeme zase do warehouse. Uh, tak tohle vypadá kámo na ne. Tohle vypadá hodina řáchle. Tak to jsem zvědavej. Tohle kámo koupím jako za dost klidně. Koupíme si tu kalkulačku. Ta nám vypočítala, že tady jsou věci, které mají přibližnou hodnotu 600 dolarů. Takže já 450 toto klidně dám. OK, 450 po druhý, 450 po třetí a koupili jsme to. Kámo, na tomhle bychom měli udělat docela velký profit. Tady, tenhle sklad je docela prázdný. Jo, počkej, ta kalkulačka je jenom na jeden sklad. Já myslím, že ji budeme mít furt, tu kalkulačku. Tohle ne, za 200 dolarů tohle nekoupím. No, máme tady nějaký bedny. V těch bednách můžou být docela drahý věci. A jako jsou i tady drahé věci, co jsou na zemi, koukám. No, 175 týpek nabízí 200 dolarů, týpek nabízí 250 dokonce. Jako já 300 klidně za to dám, kámo. 300 podle mě se za tohle vyplatí. Na tomhle uděláme profit určitě. Nice, máme to koupený za 300 dolarů. Teď konce počítaj věci, tak schválně. Koupili jsme to za 300 a věci v tom můžeme prodat za 500 dolarů, takže 200 dolarů profit. Tady to je ta druhá garáž, co jsme koupili a koupili jsme ji za 175. Tak tady to je ta první garáž, co jsme koupili. Koupili jsme ji za 450 a prodat jí Můžeme za 616. Takže profit máme skoro 400 dolarů. Já teda beru tyhle ty dvě věci domů. A zbytek prodáme. Jdeme se tady podívat do našeho obchodu. A týpek tady chce koupit lot za 73. Ale tenhle týpek za 74. Takže to prodáme tomuhle. Parádička. A já mu můžu poslat trade. Ukaž. Aha nemůžu. Počkej, já můžu tradit, jakmile budu mít věci v hodnotě 100 000 dolarů. No a to se ještě počkám, že jo? Každopádně sem hodím aspoň tohleto. Semka hodím tohle. Abych mohl jít do téhle aukce, do obchodu, tak potřebuji 1800 doláčů. Takže já si asi dokoupím doláče za Robuxy. Za 180 Robuxů si dokoupím 800 doláčů. Proč ne? Mě zajímá, jaký věci tam budou. Protože podle mě čím lepší, že jo, garáž, tím lepší věci tam jsou, tím větší profit můžeme udělat. Takže máme teď 2000 dolarů a my jdeme do téhle aukce se jmenuje. Tohle to nějak hustě nevypadá, ale jsou tady jako ty dvě velký bedny, ty by mohly mít nějakou hodnotu. Za 300 dolarů to někdo chce, za 350. Ale to nedám. 400 doláčů za tohle nedám, kámo. Tak máme tady druhou garaž a ta už vypadá líp. Vodoslíp, kámo. OK, OK, tahle věc stojí 200 dolarů skoro. Pů, to začíná na 500, 600 dolarů, 650 někdo za to chce. 700, ty kokos, no. Hele, víte co, já to udělám, za 750 dolarů to koupím, což je jako totální přepal. Podle mě to takovou hodnotu mít nebude, ale možná jo, a možná to překvapí, kámo. 750 dolarů v čudu. Tak tady není skoro nic, kámo. Jako se tohle dá maximálně 300 dolarů, víc ne. Začínáme na 200. Ani za 200 to nikdo nechce koupit. OK, tak já to koupím za 200, kámo. <laughs> máme to koupený. Tak teď se sčítají ty věci. Koupili jsme to za 200 a můžeme to prodat za 300. Takže pohoda. Ta tohle jsem koupil za 750 a ty věci tam můžem prodat za totální randál. Za 1100 skoro. Tohle je ta první garáž, tu jsem nekoupil a udělal jsem docela chybu. I tady bych kámo viděl. No nic, hele, máme profit skoro 500 dolarů. Já beru tyhle ty dvě nejdražší věci, kámo, trumpeta a světlo. Prostě, kdo by měl v garáži světlo, co se dává prostě na ulici třeba. Tak prodáme zbytek. Máme Máme 2000 doláčů. Jdeme do našeho obchodu a už nám tady lidi nabízej prašule, takže tohle bereme za 51, tohle bereme za 57. No a já sem jdu dát tu lampu a sem kadu dát. okej, okay, to se sem nevejde. Takže já sem potřebuju dát zase floor podium. Tak a prodáme to. Prodáváme teď trumpetu, prodáváme tady teď i tohle. A týpek si tohle z toho chce koupit za 276. Prodávám ti to, kámo, hele, díky. Nějaký domino 14 fa jablonec. Počkej, co? Tady má týpek úplně stejný skin jako já. Kámo, mi úplně ukradl identit tu What the fuck, já jsem si to nevšimej dřív. Kam on má stejný braille, stejný vlasy, stejný sluchátka, má tady i toho UFO na spec simulátoru X kamu na rameni. OK, tady týpek si chce tohle koupit za 245. Prodáme mu tohle už díky, že to kupujete za takový bomby. No a aby jsme mohli jít sem, tak na to potřebujeme 4000 dolarů. Každopádně já si myslím, že jsme se dostali docela daleko. Pokud byste chtěli další díl, dejte 2000 lajků, tohle je všechno. Mějte se a ciao.